Nechápu, jak někdo může psát na počítači a přitom si číst komiks v angličtině. 150. 150 zdvihů stolu. To je rekord centrály. Jdu se napít. Nerad vás ruším v práci, ale máme problém. V Liliové ulici došlo ke střetu cyklisty s chodcem. Myslím, že byste se na to měli podívat. Nedá se nic dělat, pití počká. Musíme k případu. Ty koni, neumíš dávat bacha. Ty mě mohl klidně zabít, ty kráso. Já nestačil zabrzdit. Utržený rukáv, modřina, rade v háji. To si, chlapečku, vypiješ. Centrál dopravní policie, jen klid, hoši, všechno bude OK. Než se pustíme do vyšetřování nehody, napíši si vaše jména. No tak, bude to? Tohle je Pája a tohle je James Blond, prosím. Nepleť se do toho, bombone. Hele, blonde, nech toho. Radši nám řekni, co se tady stalo. Co by? Tady ten závodník, kdo mě vjel na kole, když jsem zrovna přicházel silnici. Přitom, před vstupem do vozovky jsem se řádně rozhlédl. Nikdo tam nebyl, musel jet jako šílenec. Je to tak? No, já nestihl jsem to ubrzdit. Musel vstoupit do vozovky nečekaně, přesně v tu chvíli, kdy jsem ho měl. Cože? Měl bys brát prášky na stížení vtipnosti, srandisto. Co pak nevíš, že chodec má na silnici vždy přednost? Hele, blonde, slušností je nechat člověka domluvit, nemyslíš? Přiznávám, mám občas problémy s chováním, ale podívejte se na mě. Vypadám snad jako sebevrah nebo člověk hlupák. Jo. Milajdo, myslím, že tady jsme skončili. Vem si na ně kontakty a zjistí od přítomných, jestli někdo neviděl, jak se to stalo. Jasně, šéfe. Tak, pánové, telefonní čísla, e-mailové adresy. No, šup, šup. Jednoznačný případ. Další frér, který si hraje na závodníka a zapomíná na bezpečnost. Aha, na maličku jsem si zase poškrabala lak. Hele, víš, co by mě zajímalo? Jestli bych uzvedl dva stoly. Šéfe, jaké zase dva stoly? No, tvůj a Noťasův, najednou. Vrtá mi hlavou u motoru jedna věc. Místo, kde došlo ke střetu, je na rovince. Mezi pohledem blonda do stran a vstupem do vozovky uplynulo pár vteřin. Za tak krátkou dobu by ani auto nedokázalo překonat vzdálenost mezi zatáčkou a přechodem. Není to divné? Ze svědků nikdo neviděl, jak k nehodě došlo, takže naše podezření není jak prokázat. Možná, kdybych si Páju nebo Blonda podal trochu u výslechu. Promiň, Noťasi, ale nám do smíchu moc není. Nedaří se nám prokázat, kdo za nehodu může. Kdo může za nehodu? No, možná by stačilo podívat se na záznamy z kamery. No prosím, tady to je. Hele, vidíš to, šéfe? To je šílený. A je to jasný. Jeden z nich nás stál za nos. Tak co teď? Autosy, přivez si oba na centrálu. Jasně, už běžím. Totiž letím. Vlastně jedu. Když je nejhůř, aby vše zachraňoval starý autos. Ach jo, jsem zvědavý, co bude šéf dělat, až si pro mě jednoho dne přijde z vrakoviště zubatá. Takže pánové, trváte oba dva na svých výpovědích? Ano, samozřejmě. Takže blonde, ty si nám říkal, že ses řádně rozhlédl a potom si vkročil do vozovky, je to tak? Přesně tak. A teď se podíváme na záznamy z kamery. Prosím, obraz. Tady je vidět, jak jdeš po chodníku, píšeš něco do mobilu, posloucháš hudbu. A teď se ani nerozhlídneš a vstoupíš do vozovky. Těsně předtím, než přijede cyklista.
No, já... On tam nikdy nebyl přechod. Přechod je kousek dál. Ty jsi byl pouze línej na něj dojít. Já... No... Co je? Potřebuješ logopeda? Já jdu domů. Ne! Ještě jsme neskončili. Sedni. Chodec Blonde je taky účastníkem silničního provozu. Proto se musí plně věnovat situaci kolem sebe. To znamená... Špunty z uší ven. A přechází se po přechodu, i kdybys musel udělat pár kroků navíc, že Blonde? První se rozhledneš doleva, pak doprava, zase doleva a pak můžeš vstoupit do vozovky. A není pravda, že by měl chodec vždycky přednost, jak si tvrdil u nehody. Prokázali jsme, že si nám lhal. Lháři a neukáznění chodci zasluhují trest. Dáme ti vybrat ze tří možností. Za prvé, týden bez mobilu, za druhé, 100 ran kopřivou a za třetí, umít na dopravním hřišti značky. Vsadím se, že jsi vybral umytí. No, tak jo, no. Přechází se přes přechod, špunty suší ven. Musím se rozhlídnout doleva, doprava a zase pak doleva. Přechází se přes přechod. Přechází se přes přechod. Špunty suší ven. Musím se rozhlídnout doleva, doprava a zase... Uliční kerem. No, ale jde mu to. Noťasi, a proč nepíšeš zápis ze vyšetřování? No, protože už je napsaný. A kdy jsi ho napsal? Těsně předtím, než volal autěz, že se v Lilivé stala ta nehoda. Zahlédl jsem ji na monitoru. No a abych vás nepřipravil o zábavu z vyšetřování, tak jsem dělal, že o tom nevím. Cože?